Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci. Je zase takový zvláštní točit tady v ložnici, protože jsem naposled asi všechny videa točila vedle, abych nerušila tady Toma. Takže teďka využiju toho, že Tom ještě není doma a jdu teda točit. A budou to teda oblíbenci tak jako za léto, nebo za poslední dobu zase. Už víte, že to nedělám každý měsíc, protože nevím, co bych tam vůbec dávala, už si tolik věcí nekupuju, který bych si mohla jako další a další oblíbit, protože už mám takový ty svoje stálice a už tam těch věcí tolik jako není, co bych mohla ukázat zase jiných. No, takže jdeme na to. Tak jako první tady mám tenhle ten flakonek s tou nádhernou vůní. Je to teda napodobení na Gucci Bloom. Voní úplně uchvatně a voní fakt jak originál. Takže můžu jedině doporučit a já ho mám teďka spojenou s dovolenou v Bulharsku, kde jsme teďka byli, protože jsem si ubrala tam a chtěla jsem to mít s ní spojený, protože mám ráda, když si na různý asi takovýhle zážitky beru jinou vůni, protože to mám pak spojený s tady s tou vůní a ráda se přes ty vůně vlastně dostávám na takovýhle hezký místa a zpátky ve vzpomínkách, že to mám skrze tu vůni tak jako evokovaný. Takže letos na dovči tohle je vůně Bulharska a krásných vzpomínek, takže je to nádherná vůně a nebo víte, ještě teďka vlastně vzpomínková, takže určitě doporučuju. Je to taková fakt květinová, ženská, taková trošku možná těžší vůně, ale přitom pořád strašně příjemná. Dál tu mám tohleto máslíčko od Astoru, který je úplně úžasný, je matný teda a zároveň skvěle hydratuje. Mám ho teďka na rtech a fakt krásně hydratovaný rty, zároveň je to matný, takže co víc si přát, je to fakt super, až to úplně úžasně voní. A tohle je teda v odstínu 023 Vivid Divine, takže super. Jako další tady mám řasenku a je to tahleta Catrice Glam and Doll, která je teďka jako mojí jako stálicí a už si teda ani snad jinou nekupuju. Ještě jsem tam měla, myslím, nějakou Imperial od Dermacolu, ta byla taky dobrá, ale stejně jsem se zase vrátila k týhletý, protože je naprosto úžasná a dělá nádherný řasy. Takový prodloužený, zahuštěný, hezky natočený, nikam se nedrolí, vydrží celý den, takže parádní, parádní řasenka. Má teda takovýhle kartáček, takový zahnutej a hrozně hezky se s ním pracuje, jak na horních, tak na spodních řasách. Tak to mám úplně skvělou věc na dovolenou a jsem ráda, že jsem si to koupila. A je to teda Nivea tělový mléko do sprchy. Když to byl takový jako boom tady ty mlíka do sprchy, bylo toho nespočet. A i Balea nějaký měla, měla jsem myslím to vanilkový a bylo úžasný. No, ale to jsem to hledala a našla jsem opravdu jenom tady to jediný, už to nikdo jiný nevyrábí, což mi přijde, že je fakt škoda, protože je to takový jako fakt ušetření času, poté co vylezete ze sprchy, nemusíte se ničím natírat, matlat, zdlouhavě to roztírat, čekat, než se to vstřeba, pak se teprve oblíct. Tak tady to jenom normálně po sprcháči, nanesete kam potřebujete, kde potřebujete tu hydrataci, spláchnete a máte hotovo a navíc to nádherně voní, krásně to hydratuje a opravdu po tom sluníčku to bylo super, hlavně teďka ještě po té dovče, jak už jsme doma, tak už se začínám občas někde i loupat. Jak ta kůže je taková jako vysušená, ještě i z toho moře, tak tady tohle to je vážně záchrana a jsem pak taková jako fakt hebučka, jemná, super, takže tohle doporučuju a je škoda, že to nevyrábějou jako už ve více variantách, že už mají fakt jenom tuhle tu, aspoň teda jsem neviděla nic jiného. Což je škoda. A pak tu mám sprcháč, který mám taky spojený s dovolenou a zase i tu vůni, je to tady tohleto mandlový tělový mlíko. Ne, tělový mlíko, sprcháč. A je to teda nějaká značka od Tety Amité. A voní to fakt moc pěkně, takže tohle doporučuju a stalo to úplně úplně směšnou cenu, snad tak 30-40 korun asi. A je to fakt super. Já tu dám tenhle ten kondicionér od Jiayi. Je to z té řady kozí mlíko. Ta řada je celá úplně skvělá, všechno, co jsem měla od toho, tak můžu jenom doporučit a je to parádní. Krásně se potom rozčesávají vlasy, jsou takový hebký, voňavý
A on jako je i takový vodovější ten kondicionér. A vlastně i trošičku pění, když se dobře vlastně zapracuje do těch vlasů, takže se to dobře roztírá vlastně do celých těch dílek. A ty vlasy jsou potom moc pěkný, takže super. A taky stojí, nevím, kolem 80 korun se tady to balení. Je takový menší, ale stačí toho docela málo. Dál tu mám věc na praní a je to tenhle ten prací gel od Serfu s vůní kokosu. To je lahůdka, musím všema desetí doporučit, voní potom to prádlo úplně dokonale a strašně dlouho, takže když si vždycky obleču potom tu mikinu třeba nebo v tom vyperu povlečení, to tak božsky pak voní. A kdo milujete vůni kokosu, tak tohle musíte mít. Já měla už tu verzi asi, nevím, jestli jsem měla tu verzi, tu Inspired by Nature, tohle bylo teďka v Glensboxu, ale ta verze předtím, nevím, jestli to byla ta stejná, voní to stejně, tak nevím, jestli to bylo jiný, ale bylo to úplně úžasný, jo, úplně jsem vás poznala, že mi to došlo, tak jsem se už chystala, jako že si to půjdu koupit. A hele, zrovna to přistálo, takže jsem si to tak jako přivolala ke mně, zase další balení, takže úplně super. No a mám tady poslední věc a to je teda oblečení a jsou to tyhle ty letní šaty, které jsou strašně příjemné, není v nich horko, hezky seděj, je to fakt super střih, dávám si pod to teda podprsenku bez ramínek, takovou tu tělovou, protože tady to má v prostředku zrovna takovou jako dírku, takže podprsenka pod tím prosvítá a ta tělová teda ne, není vidět, takže ta pod tím jde úplně v pohodě. A fakt jsou strašně lichotivý, takový ženský, letní a úplně skvělý kousek na léto a hrozně je vynosím teda. I do práce, hlavně do práce je nosím, jsou strašně fakt fajn. A jsou teda z CAčka. Nevím, jestli je tam ještě teda mají. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jste se třeba něčím zase inspirovali, co se třeba pořídit a vyzkoušet. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!